Dobrý den. Dobrý den, je tady další díl rubriky Downgrade, takže zase budeme něco pitvat. A přiznám se, že tentokrát vůbec nevím co, ale vidím, že tady má Tonda jakýsi kbelík na nožce. No, je to IP kamera. No, není to na IP kameru trochu... velké? No, je to IP kamera, která má krytí. Krytí proti nepříznivým povětrnostním podmínkám, jako déšť. Takže outdoorová vlastně. Outdoorová, přesně tak. Rozumím. Outdoorová IP kamera od AirLiveu a je to model konkrétně OD300 CAM. No tak v tom případě to nebudeme natahovat, co je IP kamera určitě všichni víte, takže se podíváme, jak vypadá zevnitř a mě by hrozně zajímalo třeba, proč tady má takovouhle hromadu konektorů. Jdeme na to. Jdeme na to. Jako obvykle si kamerku nejprve prohlédneme. Jak vidíte, je to opravdu kus masivního kovu. Není divu, ta kamera musí být odolná třeba i proti tomu, když přiběhne nějaký vandal a začne po ní házet kamení. Ke konektorům se dostaneme za chvíli, je vidět, že jsou hodně používané, ta kamera prostě byla už někde nainstalovaná. Tady ta nožka, kterou tam máme připojenou, není samozřejmě jedinou možností, ona je taková docela subtilní. Já myslím, že pro outdoorové použití bych ji ani nedoporučoval. Myslím, že ani není originálem, který se k této kameře dodává. Každopádně je tam standardní závit, respektive dva závity na horní a spodní straně té kamery. A teď už se dostáváme k odmontování krytu. Kamerka tady trošku nezvládla odlesky na skle, takže přeostřovala. Tady to odmontování je velice jednoduché a má to dobrý důvod. Tady za tou kruhovou krytkou, která odstiňuje infračervené diody od objektivu, je skrytý ten samotný objektiv a ten je potřeba po instalaci ručně zaostřit. Takže tady to odmontování je potřeba provést, zaostřit, nasadit zpátky. Celá ta kamera má krytí IP66, což znamená, že je odolná nejen proti těm zmíněným nárazům, to zajistí ta masivnost toho krytu, ale i proti dešti a mrazu, prostě klasická outdoorová kamera. Takže všechny součástky to musí odpovídat. My se tady podíváme pod tady tu krytku, jak je vlastně přidělané to čelní sklo. Mimochodem i to čelní sklo je dimenzované tak, aby vydrželo nějaký náraz, dejme tomu toho kamene nebo něčeho podobného. Tak zajišťovací kroužek, pod ním samozřejmě těsnění a samotné sklíčko už vyjmout nejde, protože je tam přilepené na nějakém patrně silikonovém lepidle, takže si to můžete ještě jednou prohlédnout. Teď už je čas podívat se pod tady ten kruh LED diod a je tam ještě jedno těsnění samozřejmě na druhé straně závitu a spousta šroubků. Těch 21 infračervených LED diod slouží k nočnímu vidění nebo přisvětlování při nočním vidění. To znamená, snímá se infračervené oblasti a tady ty LED diody se starají o pořádný dosvit. My jsme testovali současný model prodávaný v komputeru, což je OD325HD. Liší se hlavně vyšším rozlišením, ale taky má takovou hromadu LED diod a to přisvětlování se ukázalo být skutečně účinným na docela dost metrů je přesně poznat, co vlastně objekty vidí. Pokud chcete, tak se podívejte ještě do toho testu v komputeru. Bylo to vzdálenost 10 metrů úplně bez problému, 15 metrů, dejme tomu s jistými kompromisy. A už se dostáváme dovnitř, té elektroniky je tam překvapivě hodně. Jako zajímavost je dobré zmínit i to, že výrobce přímo počítá třeba s tím, že ta elektronika hřeje a to vyhřívání zároveň slouží k tomu, aby se nerosilo to krycí sklíčko. Udávaný rozsah teploty je minus 10 až plus 40 a praktické zkušenosti ukazují, že to zařízení samozřejmě zvládne daleko více. Na zadní straně také zatěsněná krytka. Vysuneme si trochu ten kábel, abychom mohli pokračovat v pitvě. Při pohledu dovnitř si určitě všimnete tam těch několika podivných pytlíčků papírových. Je to klasický silika gel, to znamená materiál, který do sebe vstřebává vlhkost. A zase je ten důvod toho, že to krycí sklíčko by se nemělo zapařit, zarosit. Prostě kamera musí pořád vidět ven. Teď už začneme celé zařízení rozpojovat a podíváme se na ty jednotlivé vrstvy toho domečku, který je dovnitř vestavěn. Na té horní straně, kromě těch LED diod, není umístěná žádná součástka a do celé té horní desky vedou vlastně jen dva konektory. Jak jsme zjistili, tak jeden skutečně vede dovnitř, druhý ve skutečnosti ven.
a je u něho umístěný maličký čip, což je řadič motorků. Chvíli jsme přemýšleli, k čemu tam ten motorek slouží, ale rychle jsme to odhalili. To je tento konektor k tomu motorku. Protože součástí toho objektivu je infračervená clona nebo infračervený filtr. Ten je při normálním snímání samozřejmě v provozu, aby se obraz neskresloval a mělo to věrné barvy. V noci se ale musí otevřít, aby to infračervené snímání mohlo fungovat. Takže přesně k tomu slouží ten krokový motorek, jenom zasunuje a vysunuje tu infračervenou clonu. Za chvíli se na to podíváme. Právě se totiž dostáváme k druhé vrstvě, tady k té destičce, která nese samotný snímač. Tady ta kamera nemá nějak zvlášť vysoké rozlišení, je to běžných 640x480 bodů. Na druhou stranu je vykresluje velmi přesně a dobře, takže použít se dá. Ten novější model, který se teď prodává, má samozřejmě vyšší rozlišení, a to 1280x1024. Takže první vrstvu máme odpojenou, teď jsme odpojili druhou, tady vidíte ten objektiv a jdeme rovnou na třetí, nejprve si to všechno rozebereme. Třetí vrstva je vlastně to, řekněme, inteligentní srdce přístroje, protože tam je veškerá složitější elektronika, to znamená čip, který zpracovává obraz, čip, který se stará o komunikaci po síti a podobně. Zase je napojený na takové jednoduché konektorky. Na tu další vrstvu a jsou do něho přivedeny už samotné konektory. Ta spodní vrstva je pochopitelně napájení, ta kamera umí být napájená buď přes samostatný konektor anebo metodou PoE, Power over Ethernet, takže napájení přes síťový kabel zvládne obojí. A v případě, že budete instalovat někam dál, tak ta obvyklejší metoda je právě napájení přes síťový kabel, není potřeba tahat žádný další, chce to jenom switch nebo jiné síťové zařízení, které vlastně podporuje právě přidání napájecího napětí. Tady ten transformátorek se stará právě o všechno podstatné, co se týče toho napájení. My se podíváme spíš na tu druhou vrstvu nebo třetí vrstvu, počítáme-li z vrchu, kde je ta elektronika. Je tam jednak MP4 kodek Grain, který zpracovává samotný obraz toho CMOS čipu kamery a k němu ještě kus paměti, aby s tím obrazem mohl pracovat. Je tam 32 MB. Nevypadá to moc, ale stačí to pro běh všeho, co je potřeba. To znamená jak samotný obraz, tak vlastně systém, jednoduchý systém, který tam běží. Ten je uložený na 8-megovém čipu flash paměti. A na druhé straně už je zase síťový kodek, klasický Realtek a zvukový čip. Pokud přemýšlíte, kde je mikrofon, tak ten je u outdoorových kamer velmi často externí, je to tak i v tomto případě. Ta kamera má zvlášť zvukový vstup a výstup, takže si ty zařízení můžete nainstalovat kam chcete a jednak můžete zvuk snímat, jednak můžete přes síť třeba na případného útočníka i zahulákat. Samozřejmě to využijete spíše v případě, že je to třeba nějaký komunikátor u vstupních dveří nebo vstupní brány. Teď jsme se dostali k té poslední vrstvě a odpili jsme objektiv. Ten dál pitvat nebudeme, je to prostě zalepený kus plastu. Předpokládáme, že jsou v něm dvě spojky, jedna rozptýlka, to znamená klasický triplet. A toto je ta infračervená clona, o které jsem mluvil. Jste si mohli všimnout, jak se tam v našem případě gravitačně posunuje ta nazelenalá destička, což je právě infračervený filtr. Snímací CMOS čip, nic speciálního na něm není, to rozlišení je pořád ještě příliš vysoké pro náš mikroskop, takže se na něj nějak podrobněji nepodíváme. A toto jsou vlastně součástky, ze kterých se skládá celá kamera. Ještě jednou, ze spodu napájení, potom vlastní elektronika, nahoře snímací čip, nad ním infračervený filtr, objektiv a přisvětlovací diody. Docela běžné je u tady těch outdoorových kamer, že mají i nějaké jednoduché ovládání dalších zařízení. V tomto případě je to konektor, který je úplně vlevo. Umí to sepnout jeden vstup přes relé, které je na té spodní destičce, a naopak umí to přijmout signál z dalšího vstupu. Tady to speciální věc je tlačítko pro resetování, takové skryté, aby to nešlo jednoduše. To je ten digitální vstup, digitální výstup, neboli jedno zařízení zapnout, jedno zapínané.
Jak vidíte, v kameře toho zase tak moc nebylo. No podle mě tam toho bylo mnohem víc, než jsem očekával. Já jsem si myslel, že tam bude jedna taková destička, z jedné strany ta chytrá elektronika, z druhé snímací čip. A ono, ejhle, taková třípatrová konstrukce. Až čtyřpatrová. No dobře, tak přisvětlovací diody zvlášť. Ale úplně perfektní je ten přepínací filtr. To jsem nečekal, že tam bude něco tak úžasně mechanického. Je to tam, takže já mám radost. Já taky. Mně se to líbilo, spousta kovů, to je taky vždycky paráda. Tak, a co tam máme příště? No, chtěl jsem mít větší věci, ale asi větší nebudou. Ale budou složitější. Budou složitější. Já tam třeba mám nachystaný další síťový prvek. Je to Wi-Fi router, to je docela normální věc. Ale je to Wi-Fi router, který má zároveň přenos dat po elektrické síti. Takže na to se docela těším. No a já se třeba těším na iPod. Ty máš iPod? Máme iPod. A... No tak uvidíme, co přijde na řadu dřív. To my se tady už nějak popereme. Vy se zatím můžete těšit na výsledek a já bych se rozloučil. Naschledanou. Naschledanou.